Já vás tady vítám na dnešním charitativním večeru s názvem V rytmu s němou tváří pro naše i jejich srdce. A dovolte mi, abych přivítala Žanetu Krejčí, která se věnuje nejen zumbě, ale také je instruktorkou aerobiku, bodystylingu a power stepu. A tak jsme začali cvičit. A športoví nadšenci prichádzali a prichádzali. A pred kamerou už máme Terku Vojačkovú, ktorej manažérka projektu Nemá tvár. Terka, čo to tu dneska bolo za akciu, ako to tu prebiehalo? Takže dnes jsme cvičili v rytmu s němou tváří, byla to charitativní akce, jejíž výtěžek poputuje do Zlínského útulku pro zvířata. Projekt Nemá tvár, ako to tam prebieha, alebo akým spôsobom môžu ľudia pomôcť a prispieť zvieratkám? Takže projekt většinou probíhá pomocí různých eventů, akcí, kterých samozřejmě lidé mohou zúčastnit a výtěžek z těchto akcí jde vždy do útulku, kde je využít na vakcíny, očkování, na různé operace. Samozřejmě lidé mohou pomoci také jinak a zaslat finanční pomoc na účet útulku a toto číslo najdou na stránkách útulku Zlína. A chystáte v priebehu roka ešte nejakú ďalšiu krásnu akciu? Akce samozřejmě chystáme další, především na jaro chystáme větší akci, ale víc o ní se dozvíte až časem. Tak sa teda necháme prekvapiť. Toto bola Tereska Vojačková, manažérka projektu, a pre televíziu Neon TV Martina Karolová a Kristina Štúriková.